Vítejte u prvních prosincových minut regionu televize RTA. Dobrý večer. Zbytky vína ve vodě. Čističky musí jet v těchto týdnech naplno. Spor o barokní zítku. Bořetice na Břeclavsku nemají peníze na opravu. Slavkovské bojiště opět ožilo. Bojovalo se až do tmy. Čističky vody na jihu Moravy mají pohotovost. Někteří malovinaři totiž do kanálů vylévají zbytky vína a pro vodaře je tak stále těžší vyčistit vodu podle předpisů. Týká se to i Vranovic na Břeclavsku. Toto je pěna, kterou na čističkách způsobují zbytky ze zpracování vína. Bezohlední malovinaři je totiž stále vylévají do kanalizace. Tady na té čistírně se můžete podívat na obě nádrže. Tady například na začátku té čistírny ten selektor nefunguje tak, jak by měl a projevuje se to právě tím zvýšeným pěněním. Kvůli pěně voda špatně odtéká. Čištění vody je pak složitější a hlavně dražší. Tento problém mají například i v obci Vranovice na Břeclavsku, kde je 50 malovinařů. Jen na nich také záleží, jak bude voda čistá. Aby nepodceňovali likvidace zbytků, jak výlisku, tak sedimentu, aby se snažili tyto zbytky sami kompostovat a použít potom do vlastních vinohradů nebo na pole. Vodárníci varují, pokud se bude situace opakovat, může se odrazit na vašich peněženkách. Za vodu si pak budeme muset na jihu Moravy připlatit. Pavla Mrkvičková, RTA Vranovice. Zachovat 80-letý javor nebo barokní bránu u kostela. Obojí přitom patří neodmyslitelně k Bořeticím na Břeclavsku. Radnice si neví rady. Javor totiž kořeny vyvrací zítku a ta se může každým dnem na někoho zřítit. Už 5 let se barokní brána pomalu rozpadá, zatímco javor se má čile k světu. Jenom za letošní rok se ta hlina posunula o 3 cm, takže dneska už je celá brána vychylena vršním vrchem o 10 cm. Tlak kořenů na zítku je natolik velký, že nebýt těchto spěr brána už by dávno spadla. Místní se skoro stoletého listnáče vzdát nechtějí. To je můj javor, ten já nechci, aby vykopali. Pokud se to nedá zachránit, takže se ta zítka nějak zajistí, abych radši nechal strom. A tu svoji funkci a je to jako památka. Radnice chtěla strom pokácet. Památkáři měli strach, aby pak brána nespadla. Nakonec tu tak zůstane obojí. By se mělo udělat jakési přemostění a v podstatě vydlabání toho zdiva tak, aby ten javor tam mohl zůstat. Uděláme na to projekt a pochopitelně, ale tolik peněz asi v rozpočtu v našem se bude těžko nacházet. V Bořeticích se nejvíce obávají jara, protože tehdy se strom začne zase probouzet k životu a trhlina na bráně se tak opět může zvětšit. Štěpánka Kadačková, RTA Bořetice. V 8 krajských nemocnicích nebudou pacienti od 1. ledna platit zdravotnické poplatky. Krajská rada dnes odklepla rozpočet na další rok, kde se počítá s 75 miliony právě na tuto úlevu. Hejtman Michal Hašek už také jedná s dalšími zařízeními v Blansku, Boskovicích a s nemocnicí Milosrdných bratří. Ode dneška jsou také na jižní Moravě k dostání dálniční známky na příští rok. Zatím je prodávají benzínky a pošty. Platí 14 měsíců. Za roční známku zaplatí řidiči 1000, za měsíční 330 a za týdenní 220 korun. Ministerstvo dopravy očekává, že za ně získá skoro 3 miliardy korun. Loutský klášter je na prodej. Za opravu chátrající památky zaplatí majitel stovky milionů. O novém vlastníkovi rozhodne výběrové řízení a hlavně nabídnutá cena. Areál už je 20 let opuštěný. Dříve se uvažovalo o tom, že to může být luxusní hotel, lázně nebo školící středisko. Už 9. týden stávkuje školník základky v Hrušovanech nad Jevišovkou. Františku Kučerovi došla v říjnu trpělivost. Za svou práci prý dostává málo peněz. Jeho ředitelka se má tuto středu konečně sejít s odbory. Pan Kučera se vyučil kovářem, poté vystřídal několik zaměstnání. Ve školství pracuje od roku 1993. Do stávky vstoupil letos 6. října. Každý má své hranice, do kdy je ochoten ještě dělat za nějakou určitou mzdu. V roce 2006 pana Kučeru přeřadili do nižší platové třídy. Za 3 roky se mu tak plat zvedl o necelých 80 korun na 12 000 hrubého. Práce školníka nespočívá jenom v tom, v čem jsou prostě obsahují předpisy, ale prostě to, co je potřeba, tady jsme třeba vybudovali rozkočiště pro děcka, je to 80 cm hluboký, měli jsme tady soukromou míchačku a dali jsme to dohromady a funguje to. Ředitelka školy přislíbila účast na středečním jednání s odbory. Ke stávce pana Kučery se nám ale dnes odmítla vyjádřit. V současné době už mě jde spíš o princip, než o ty 2000, prostě ale nehodlám chodit do té práce, jenom tak pro srandu. Pokud středeční jednání skončí neúspěšně, je pan Kučera rozhodnutý stávkovat, dokud bude třeba, prý klidně až do důchodu. Pavla Mrkvičková, RTA, Hrušovany nad Jevišovkou.
Uhledné uniformy, muškety, šavle, pistole a mohutná děla ozdobila o víkendu rekonstrukci bitvy u Slavkova. Zavzpomínat na přes 200 let staré události přišly 10 000 diváků. Už v časných ranních hodinách se v sobotu ve Slavkově začala vojska tří císařů šikovat. Různě se tak scházeli, už v průběhu týdne pochodovali z různých směrů. A teprve dnes vlastně ráno, teď v 10 hodin dopoledne, vlastně se to dá dohromady, vytvoříme bataliony a budeme se zabít. Je to tady úžasné, lidé a prostředí perfektní. Pravý Napoleon se musel cítit velmi sebevědomě. Potom se přesunula na bitevní pole v Tvarožné. Ohlušující výbuchy z děl doprovázely každý jejich krok. Po chvilce bojiště zakryla mlha. Po 10 letech jsem se přijel podívat a je vidět, že to za těch 10 let, že se to zlepšilo, že to někde jinde. Bylo to něco jiného než obvykle. Spíš se člověk do toho dostal, do té atmosféry. Jsem se díval na ten typ 77, co oni nosí. My chodíme každý rok, protože sestra tady má v ruské jednotce jako syna a dceru. Po litém boji nakonec Francouzi obhájili svou převahu a zvítězili. Tentokrát ale bez ztráty na životech. Štěpánka Krlečková, RTA Slavkovsko. Pro dnešek dobojováno. Mějte příjemný večer a naschledanou zítra.